Nervy drásající utkání mají za sebou hokejisté VHK Robé Vsetín. V neděli 9. dubna odehráli odvetu na svém stadioně proti BK Havlíčkův Brod. Beznadějně vyprodaný Lapač vybouchl radostí už ve 4. minutě, kdy přesilovku využil Tomáš Vávra. V čase 18.07 se pak z nenápadné akce dočkali hosté vyrovnání. Jakub Lacina vypálil a puk propadl skrz Šurého Lapačku do sítě. Z vyrovnání se ale hosté neradovali dlouho. Hned v zápětí totiž dvakrát v rychlém sledu faulovali a Vsetín přesilovku 5-3 využil. Radim Kucharčík vypálil z bezprostřední blízkosti a střelou na bližší tyč pokořil Nováka. Stav byl v této chvíli 2-1. Na konci druhé třetiny se podařilo bruslařům srovnat. Duben vyslal do brejku Tomáše Chlubnu a ten mazácky zakončil mezi Šurého Betony. Do kabin proto odcházely celky za nerozhodného stavu 2-2. 8 minut před koncem zápasu po nepovedeném hostujícím vyhození zachytil puk Čech, poslal ho na Vojtěcha Šilhavého a vsetínský bojovník rozjásal Lapač backendovou střelou k tyči. 25 vteřin před sirenou zalehl v závaru na brankovišti domácí hokejista puk a hlavní sudí nařídil trestné střílení. K tomu se postavil Miroslav Třetina a precizně povedeným backendovým blafákem vyrovnal na 3-3 a šlo se tak do prodloužení. Tam se puku zmocnil René Kajaba, který byl ve sprinterském souboji rychlejší než Novák a zařídil tak důležitou výhru Vsetína 4-3 po prodloužení.